Tak a teďka si to Super. tady jenom malinko nastavím, takový provizorní, protože já vás mám ještě na mobil na nabíječce, tak to bude takový legrační, tak si to tady takhle Nevadí, vypodložím. nevadí, je to přímý záznam, takže nevadí. V každém případě všechny vítám vás všechny u dalších hovorů o ničem. A mám tu dalšího vzácného hosta, paní Evu Urbanovou. A já vás tu vítám, paní Evo. Já moc děkuji za pozvání, Michaly, protože moc si toho vážím. Dlouho jsem neposkytovala nikde rozhovor, takže opravdu jste vychytal krásný čas a těším se, co tady dneska zazní a jak si to užijeme společně. Já v každém případě první otázka, která je společná všem, kdo přichází poprvé, vás nemine. A je to jediná společná otázka. A to je, proč jste se rozhodla přijmout pozvání k hovoru o ničem? Protože předpokládám, že většina těch hovorů byla o něčem. Ano, vy jste se trefil do krásného času. Je tady květen, lásky čas. Píše se rok 24, letos je pro mě takovej hodně zajímavý rok a snažím se teďka velmi přibržovat svoji rychlou střeleckou energii a přemýšlet i o ničem a občas si vizualizovat čistý papír. A nechat jenom věci, ať se dějí, je to pro mě velká, velká věc. A vlastně letos jsem si řekla, že budu zkoušet věci, které jsem nikdy neskusila, že půjdu do věcí, které mě z ničeho nic, jako budu následovat znamení. A ty znamení bylo i vaše pozvánka tady přes LinkedIn a nic se neděje náhodně, žádný setkání není náhodný. Ať se vůbec neznáme, tak jsem i vlastně jenom taky projela ty vaše desítky hovorů a já je tam bylo málo žen. A najednou mě cinklo, ale ty ženy, které tam byly, tak to jsou mimořádné ženy. A ať jsem žádný z vašich rozhovorů neposlouchala celý, tak i to, že jste mě takhle oslovil, mamku od dvou dětí z Pardubic, tak to pro mě hodně znamená a tak jsem říkala, jdu do toho, teď nemám co ztratit. Přesně tak. Co se může stát? Buď to vyjde, nebo to nevyjde. To je úplně jasné. V každém případě moc krát děkuju. Já si myslím, že každý by měl mít ten prostor, každý by měl ho dostat, každý by měl tu možnost hovořit o něčem. A moc se mi líbí to, co jste řekla, protože za prvé ten prázdný papír, spoustu lidí se ho bojí. Já ho miluju. A druhá věc je, ten hovor o ničem, vlastně proč se ho bál? Tam není žádný Tak. důvod. A Já jsem vám... Pardon, povídejte. ne, můžete, můžete. Já jsem takhle kamarádce sdílela, že se takhle potkáme a ona, a to jen tak, jako si budete povídat. A já, ale teď, mě tam totiž baví ta hravost toho formátu, že jsme tady jenom na chvilinku, nebo mě to tak jako možná, tady ten rok mám transformační výzvy, 45. moje narozeniny a každý rok mě něčím obohatil a teďka se dávám největší lekci svého života, 10 let podnikám, ale vlastně já se chci zpátky vrátit do roku 14, kdy jsem začínala, tak jsem tam měla mnohem větší jako hravost. A já se teďka vlastně zastavuju, kde se mě na té cestě jako přibrzdila nebo tou administrativou a vším, a že vlastně chci zpátky. A tady ten formát se mě zdá vlastně velmi hravý. No, a to se nebojí, že tam bude nějaký citlivý téma. A říkám, no ale co ještě jako nechci říct, mě může nechci vyděsit i když jako spoustu věcí, že ještě můžeme jako vyděsit a položit na kolena, ale už tak jako na té cestě jsem si co už zažila a jednou napíšu knížku, možná se z toho jednou vypíšu, ale vlastně žádný setkání zpátky se vracím, žádný setkání náhodný a když se lidi se mají potkat, tak se potkají takhle na dálku přes obrazovku. A vy sedíte, nevím kde, já sedím v Pardubicích a kde sedíte vy? Já sedím v Plzni, v budově, která byla postavená roku 1886. Jmenuje se Fischerova vila. Je to téměř v centru Plzně. Představte si, že tuhle vilu, která vypadá jak takový malý svým způsobem zámeček, má takové dvě věžičky, postavil podnikatel pro dělníky, pro své zaměstnance. A je to fascinujícím způsobem zrekonstruované soukromým vlastníkem, je nás tu asi 30. A ty prostory, prostě si sáhnete na zeď a cítíte tu historii, cítíte ty příběhy těch lidí. A já vás zvu samozřejmě ke mně do Plzně, protože tenhle prostor
Víc, tahle kancelář je vlastně celá vybavená z přebytků výroby. Každý jednotlivý kus, kromě mé židle, taky je udělaný z něčeho, co by se v továrnách vyhodilo, ale já jsem to vzal, přetransformoval. Druhé místo takovéhle na světě není. Jezdí sem z Japonska, z New Yorku, lidi se kouknout. Ono to souvisí s tím, co já dělám vlastně. A kromě jiného, vy jste zmiňovala, že se vám blíží 45 let. Když mě se blížilo 50, tak můj dědeček, to je tenhle pán za mnou, tak mi řekl, ale to znamená, že to nejlepší máš před sebou. Dědeček odešel před 2 lety ve věku 99 let a 9 měsíců. Ten A nářadný on byl učitel, celý život učil. A my jsme spolu vedli a hovory o ničem jsou takovou malou omáží na to, co jsem dělal s dědečkem, protože my jsme byli schopni v kuse mluvit třeba 4 hodiny až do toho nejvyššího věku o věcech, kterým jsme nerozuměli, ale dívali jsme se na ně z pohledu 100-letého a 50-letého. Bylo to strašně, strašně zajímavé. A proto já tyhle hovory miluju, protože každý z mých hostů je jiný. U každého, každý je tím bílým papírem a já pro něj, protože my se nescházíme tam, že já bych se o vás něco naučil nebo vy o mě něco. Ne, my se scházíme na téhle úrovni. Na téhle úrovni musíme naučit ty lidi znovu přemýšlet. Ne se bát. Není čeho se bát. To se může stát, když se mi to nebude líbit. Teď se mohu odpojit, mohu to vypnout, mohu říct si, nechci. V pořádku, nic se neděje. A mně je jedno, jestli na druhé straně je prezident, který teda nemá čas, ani jeho paní nemá čas, nebo jestli je jeřábnice, nebo jestli je pan Stivín, kterého si strašně vážím, pan Nev. Úplně jedno. Já potřebuji, aby na té druhé straně byl člověk. A já si myslím, že to vy jste krásně splnila už tím úvodem, který jste řekla, protože se mi to strašně líbí. Děkuju, já vám úplně moc děkuji za tady ty slova, protože já takový štěstí, že bych měla takovéhle hovory s nikým v rodině, jsem nikdy nevedla. A mě vplula do života velmi zajímavá bytost, která teda toho času je teďka nahoře, už se znáší na obláčku, ale byla dříve povolána, ale byla to moje zákaznice. A ta mě přivedla do života nečekaně v roce 18 kineziologii. A my jsme si vyráželi z Pardubic, protože to byla Pardubanda, do Liberce za úžasnou kineziologkou. A ještě to je ulice U slunečních lázní, se to tam jmenuje. A byly tam opravdu lázně na kopečku. A v Liberci jsme si vlastně užívali ty 2 hodiny z Pardubic jenom povídáním o životě, kam se ženeme. Stejně jednou skočíme do penálu nahatý nebo jako v obleku, ale vlastně ten život někdy proteče skrz prsty a takový ty filozofický náhledy na ten život, jestli to cinká s našima hodnotama, jestli když se ohlédneme, tak jestli ne litovat těch chyb, každý uděláme chyby, to je to poučení, ale vlastně ten pohled úplně zjinak zkušená dáma, která věděla, že její svíčka dohořívá, tak mě vlastně ještě víc utvrzovala v tom, že jdu dobrou cestou, že jsem skočila do neznámého podnikání. Vůbec jsem o tom nic nevěděla, jenom jsem zřídila tím srdíčkem. A ona mě vlastně řekla, že ať udělala kariéru, tak mě vlastně ten můj život závíjí. Tu volnost, to naplnění a každý to máme jinak, ty svoje hodnotové žebříčky a vlastně i mě třeba pochválila, že jsem v určitých momentech jako totálně přibrzdila, když to ta rodina, ty děti moje potřebovaly a že jsem nešla takzvaně přes oběti, protože já na té desetiletí od toho 35. do teďka do toho 45. roku jsem potkala spoustu podnikatele, který to, maminek podnikatele, který to přepálili. A chtěli být všude perfektní. A nakonec si to vlastně na té cestě různě bralo daň, děti neznali, vyrostly jim pod rukama, s manželem se rozvedli a já takhle nechci. Já nechci přes ty oběti. Abych se potom si otočila, aha, tak jsem rozdávala radost a doma to bylo prázdný hnízdo, protože můj produkt je rozdávání radosti dál. No. Takže, Vy jste zmiňovala, že možná, a já doufám, že ano, napíšete knihu. A zároveň jste zmiňovala ten prázdný list papíru.
Já třeba přesně od 20. listopadu 1989, to znamená 3 dny po sametové revoluci, jsem pochopil sílu slova. Od toho okamžiku jsem nikdy nepřestal psát. Já musím psát, mě by to roztrhalo, kdybych nepsal opravdu. Takže v češtině, v angličtině, blogy a tak dále, prostě musím psát. Píšete vy dnes? Už si píšete to, co byste, jakoby, protože já kdybych chtěl knihu, tak já jich mám 5 napsaných rukou, ještě když, a než byly počítači, zbytek mám už v kompjutru, je to vlastně někde online, takže já jenom bych to takhle a dal. Krásné na tom je, že na to napsané se otočíte a kouknete se zpátky a přečtete si to. Říkáte si, nikdy bych to nezměnil, ani řádku, i když není gramaticky správně, to není a důležité. Takže máte vy něco, kde byste si sáhla do toho šuplíku, anebo to všechno budete dávat a klást na ten prázdný papír? Myslím, že spíš ta druhá varianta. Já mám rozepsaných asi tak 15 diářů postupně za těch 10 let podnikání a žádný není jakoby strukturovaný. Jsem takový človíček hodně bohabojnej, nebo jak bych to řekla, hodně zajímavostí a hodně znamení mě proudí do života a nechci, že se jima nechávám unášet na té tíživé cestě, ale nenechávám vám je tak ležet, označuju si je, postupně se k těm diářům vracím, ale nikdy nejsem třeba úplně tak systematický člověk, že bych si každý den psala, každý den, jaký bylo počasí, co mě ten den přines, nebo nějaký vděčnosti, týdenní, denní, ranní rituály, ale mám takovej v telefonu, protože já podnikám hodně, říkám, podnikám z mobilu, tak ještě dneska nás ta technika i vypálila, takže teďka to vlastně natáčíme taky z mobilu. Tak tam mám Samsung Notes, poznámky a píšu si tam různý svoje takový důležitý milníky nebo pilíře, který nechci, aby zapadly, nechci, aby zapadly v nějakém diáři číslo 8, 15, 11. A já mám teda úplně neskutečnou paměť a neskutečně tady ťukám na mozek analytický, až bych řekla, až někde příliš. Na někoho jsem až moc složitá, že to úplně není půjdu do detailů, ale asi to mám tak nějak, mám vystudovanou chemii a fyziku. A málo která učitelství mohla bych učit tady. A vlastně jsem i diplomovou práci měla, jak fyzika, chemie, biologie a zeměpis můžou být vzájemně v koordinaci a jak můžou zábavnou formou, nechci říct Komenského škola hrou, ale jak můžeme vtáhnout do té výuky nejenom suchý vzorečky, ale vlastně pozorováním jenom přírody a těch zajímavostí. Takže mě bavilo to jako pojímat vždycky tak jako jinak a určitě i tu knížku jednou budu psát jinak a už vím název, bude se jmenovat Proč nepodnikat v Čechách. Budou tam hodně těžký kapitoly, protože za tu cestu jsem ušla. Někdy se říkám, proč, kde v lidech je tolik bolesti a zášti a závisti, že druhýmu chtějí překazit tu cestu za tím snem a kde se to v nás bere a ta lidskost, že občas mě až to jako hlava nebere, že jsou co to, z těch vyprávění o těch malovýrobců, co zažívají a třeba i na malé vesničce, jak si tam nepřejou, když sousedovi se daří, že radši se podniká třeba někomu v Praze, protože to je takový jako anonymnější, někde mít jenom registrovanou poštovní schránku. Je to škoda, že se toto děje, samozřejmě to nezmíním a nebudu s tím bojovat, ale já vlastně mám takový, nechci říct naivní produkt, že baví mě hledat ty naše české poklady v těch českých lidech a to, co těmu věří, co dělají, do čeho vkládají tu lásku. Mě to baví objevovat jako Sherlock Holmes u knih. A taky ale samozřejmě potkávám příběhy, no my se na to už vyprdneme, protože prostě legislativa, udání od sousedů, zase tady byla čojka, tamhle, tamhle, tamhle a finančák se na nás zakleknul. Prostě děje se to, já se právě i možná i ta moje tady jako
Když to člověk slyší z okolí, tak má jako tendenci, jako by mu padat ten úsměv. Já si ho nechci nechat ztratit. Chci zpátky tu hravost a ten úsměv, nechci říct tu naivitu, jo, ale ty zkušenosti jsou k nezaplacení, který jsem pozbírala na té cestě. Ale vlastně anonymně tam chci o těch výrobcích psát, co všechno zažívají. A vlastně malinko tady mi chybí nějaké uznání jejich práce. Nechci říct, že já budu ten uznávač, ale vybírám si a jezdím za těma výrobcema, fascinuje mě, co všechno oni přečkali, mají za sebou a je tam takový to velká pokora k druhé práce druhých a k tomu, a fandění a ne právě to navzájem podrážení si nohou, no. Že jsme všichni na jedné lodi. Je to tak? Já se dovolím vrátit k té vaší fyzické minulosti, k fyzikální, ne fyzické, k fyzika. Já jsem ani v matematice, ani ve fyzice, ani v chemii nebyl moc dobrý, vysokou školu nemám, to znamená, já jsem začínal jako dělník v ocelárnách, Poldi Kladno, dneska už neexistující, ale mám pro vás překvapení. Možná, že jste ho někde zaslechla, věřím, že ne. Představte si, vzoreček, který zní E se rovná MC na druhou, vám okamžitě vybaví se, co to je. To znamená Albert Einstein 1905, teorie relativity. Ano. Představte si, že já jsem loni nebo předloni, loni, objevil nový význam toho vzorečku. Já jsem ho vzal tak, jak je. A promítl jsem ho do ekonomiky. E je ekonomika. Teď mi zkuste říct, vycházíme z angličtiny, jo, z anglických slov. Co je to M? Co je něco, co je v každé ekonomice? A začíná od M. Tak to bylo asi money. Přesně A tak. To bylo co by rychlý, to ale bylo co to je to co? Cčko? A dokonce na druhou. Kapacity? Kapacity? Co by to mohlo být? Co Kdyby tam bylo způsobuje, že ta people? ekonomika je tak drahá, že vlastně místo zisku jsou všechny státy v mínusu, v dluzích? Co je to? Nechám se podat. Je to korupce, která souvisí s tím, co jste říkala předtím, když jste popisovala tu vlastně tu řekněme, do určité míry zášť vůči úspěchu druhých. S tím to souvisí. Souvisí to s tím, že vlastně spoustu věcí se dneska musí koupit někde mimo a tak dále, uplatit a podobně a podobně. A mohu vám říct, že když jsem začal přednášku pro 2 500 rektorů univerzit na Filipínách, řekl jsem a začal jsem se jí s touhle větou, ti lidé po zbytek ani nedýchali. Protože si to vlastně nikdy neuvědomili. A je to, co vy zmiňujete, že je to strašně důležité vidět ten svět těma jinýma očima. Já nejsem fyzik, nejsem chemik, nejsem akademik. Přesto každý den o mně někdo píše z těch lidí, o té práci, co dělám, zmiňuje mé jméno. A jenom 1% z nich mě kontaktuje. Jenom 1%, možná ještě méně. Protože si myslí, že neexistují. Ale víte co, já tu jsem. Já tu jsem úplně obyčejný člověk, na mé vizitce je jediný titul. To je člověk. A měl jsem na vizitkách i titul prezident, ale žádný z těch titulů, ani jeden, neměl takovou sílu, jako má, když řeknu dobrý den, jsem Michal Reda, jsem člověk. I teď mám husí kůži. Protože to je ono, to je to, proč jsem s tím dědečkem tak rád mluvil, protože vlastně ta hodnota toho člověka je strašně vysoká a já bych třeba strašně rád chci a dostanu do češtiny výraz člověkové, nebo člověci, to je jedno, oba, oba. Protože lid už je masa. Masa se samozřejmě dobře řídí, ale zůstaneme-li člověkem, každý z nás, tak si budeme rozumět tak a budeme používat tu řeč toho srdce, kterou teď vy i já mluvíte. My v industrii to nazýváme řeč efektivity, the language of efficiency, protože tomu srdci je jedno, jestli je v bílém těle, v černém, ve žlutém, velkém, malém, starém a mladém, tomu je to úplně jedno. Ale když mluvíte tím správným jazykem,
tak ono je vám rozumět. A proto určitě vám přeju, aby ta kniha byla naplněná přesně takovýmhle příběhy, aby byla napsána tímhle jazykem. Já si dovolím s vámi sdílet knihu, kterou jsem teďko, nebo publikaci, ono je to jenom 20 stránek, ale kterou jsem teďko v češtině zveřejnil před několika dny na konferenci. Jmenuje se Je logistika připravena nerůst? A něco mi říká, že bude mluvit vaším jazykem. Ono to není o logistice, nebo logistiky se to samozřejmě dotýká, ale to hlavní téma klíčové je ten nerůst. A to je to, co vlastně se spoustu lidí toho bojí, to je to, proč vzniká ta závist, protože my jsme vlastně vytvořili z víc, bez ohledu na to čeho, tak víc je jediné kritérium úspěchu. Nezáleží na tom, co nebo čeho. Takže, ale když jsme u těch otázek, máte raději otázky nebo odpovědi? No, nádherná otázka. Já se teďka učím hodně tázat. Já jsem v životě byla taková chrdlička, protože jsem dělala 11 let ve farmacii a tam jsem chrlila ty studie a ty informace na ty lékaře. A mezi pacienty bylo málo času, takže jsem mluvila rychle. Občas jsem se přizpůsobovala, když byl pan doktor rozvážlivý, tak jsem mluvila rozvážlivě. Když byla paní doktorka rychlejší, ráznější, tak jsem se přizpůsobila. A to byla skvělá škola. Tam jsem hodně pochopila, že nechci být v tom systému, takhle je katalog, takhle to bude říkat a takhle to prostě je. A když ti něco tam nesedí, to je jedno. My ti posíláme výplatu, takhle to prostě je. A mě tam bylo hodně často zima a na těch meetingách a prostě různých školeních, tak jsem šla do zimnic prostě, jak jsem tam nechtěla vlastně, to tělo mě dávalo signály, že mám být úplně někde jinde. A nezapomenu na slova jednoho pana docenta, který mě velmi uznávaný kapacity ve svém oboru, tak mě říká, ale tebe je tady hrozná škoda, ty máš být úplně už jinde. A jestli věříte mezi věci mezi nebem a zemí a vystudovaný přírodovědec, tak jsem od roku 8 jsem pochopila, že nejsme tady sami, nechávám to na posluchačích, na úsudku, nechci úplně do duchovních témat, to není cílem tady toho hovoru, ale začaly se mi dít věci, které se běžně nedějí a přicházely mě do života různé dámy, které měly otevřené prostě proudění informací a bylo mě prorokováno, že budu podnikat. Doslova i datumově, takže já, když potom jsem byla na té nové cestě, jak jsem se nedivila, protože jsem si vzpomněla na 3/4 roku předtím na jednu věštbu a bylo mě i řečeno, to budu dostávat za rány, což bylo pro mě taky neskutečně zajímavý a vlastně mám teďka jedinečnou možnost naplnit to pana docenta, když mě řekl, tebe je tady škoda, tak když jsem teďka na té své nové cestě, za kterou si ručím sama, jsem dneska majitelka SROčka, tak je na mě, jak to uchopím, co si vydělám na tom, kudy se na té cestě budu vydávat, ale co je pro mě nejdůležitější, že mě tady často teplám teplé ruce, že nechávám proudit tu srdeční čakru a teďka vlastně v letošním roce jsem ještě přibrzdila natolik, že začínám a zpátky k tomu výchopu začínám si klást nejenom já sama sobě otázky, ale svým zákazníkům, protože já jsem si v začátku podnikání hodně toho myslela jako já, to ego, že to takhle postavím, takhle to bude, takhle budou proudit ty zákazníci. A pak jsem sama jenom s pláčem zjistila, že ty moje domněnky byly mylné. Je to krutý si nalejt čistého vína a podívat se tý pravdě do očí, ale na druhou stranu, kdybych už v začátcích se mnohem víc ptala, tak si ušetřím mnohem méně následných ran a kopanců, ale jak říkám, každá zkušenost je k nezaplacení a teďka se učím klást otázky a hrát si s tichem.
Je neuvěřitelné, jak vy mi nahráváte, odpovídáte na otázky, na které jsem se neptal dříve, než se zeptám, což je fascinující. Já za to děkuju, protože víte třeba, že existuje jedna věc, která zní ve všech jazycích stejně? Bez ohledu na to, jakým, jestli mluvíte rusky, německy, japonsky, tak tahle řeč, tahle část jazyka to nazvěme, zní ve všech jazycích stejně. Víte, co to je? Není to nějaká jenom frekvence, třeba nějaká energie, nějaká vlnová, ne, nějaký zvuk, protože teďka i hodně často poslouchám různé frekvence srdeční čakry a nabíjím se takovým různýma transformačníma vlnkama, tak nesouvisí to s tím nějak? Souvisí to s něčím, co jste řekla předtím, než jsem tu, těsně předtím, než jsem tu otázku položil. Je to mlčení, ticho. Protože kdyby nebylo ticho, neexistuje jazyk. Protože my bychom mluvili a pořád bychom a nemohli bychom se nadechnout a nakonec bychom umřeli, protože bychom, my potřebujeme to ticho. My ho potřebujeme proto, abychom se mohli nadechnout. A ticho je jedno, kde, jakou řečí ti ostatní budou mluvit. Ticho bude znít stejně. A když jsme u těch otázek, a vidím, že vy jste, já otázky miluju. Jak je plást, tak je dostávat. Já mám rád oboje, ale když se narodíme, dostaneme dvě věci do vínku, které nám nikdo za celý život nemůže vzít. Jenom dvě z mého pohledu. Tou jednou je čas. A ten čas, dědeček říkal, všichni ten čas máme vyměřený. Je dobře, že nevíme, jak dlouhý, ale máme ho vyměřený. Ale víte, jaká je ta druhá? A ještě vám to nápovědou vám to ještě zkomplikuji. Představte si, že té druhé věci, na rozdíl od času, se můžete dotknout rukou. A teď, tento okamžik, je ta druhá věc s vámi v místnosti. A já ji vidím. Ale nikdo za celý váš život vám ji nevezme. Nejde to, prostě nevezme. Co to může být? Celý život. Já si myslím, že si nejenom čas, ale jako mě nemůže nikdo vzít moje duši, to moje uvnitř, to moje No ale toho srdíčko. se nemůžete jen tak dotknout rukou, že jo? To je pravda. Potom mě nikdo nemůže vzít, co tady vidíte. U mě můžete vidět nade mnou i mapa České republiky a taky u mě můžete Ale tu vidět. vám někdo může vzít a i tu skříň Ale vám může vzít. to je pravda. Tady to je obložení smrkovým dřevem, takže tady takové hřejivé, co mě nikdo nemůže Já vzít vás a může se nebudu vzít. trápit. To mě Představte netrápí, si, je to váš stín. A ten já vidím za vámi. To je pravda. A váš stín vám nikdo, nikdy vzít nemůže. Když zhasnete, on je s vámi, jenom ho nevidíte. Ale když rozsvítíte, bude tam. Když natáhnete ruku na to, abyste se, když a v létě se vám udělá špatně a u domu natáhnete ruku a dotknete se domu, tak ten stín vám vlastně dává ruku naproti. A je zvláštní, že my se ani o tichu, ani o stínu se vlastně nikde neučíme. My se učíme mluvit, my se učíme o tom, jak je důležité to fyzické a tak dále a mít ty peníze a ten běh, neustálý běh za něčím, za víc, jak já říkám. Ale vlastně tyhle ty věci my si neuvědomuje a já jsem je, stejně jako vy, začal objevovat až na té své cestě, když jsem si byl vlastně, když jsem našel ten smysl toho života, který byl úplně, ale úplně jiný, než který jsem do té doby žil. A já si myslím, že je to strašně důležité, aby jsme ten smysl našli. Ale smyslem nejsou peníze, smyslem není hromadění majetku, smyslem dokonce ani není hromadění titulů. Jsou naprosto irrelevantní všechny tyhle tři věci. Ano, my potřebujeme peníze, aby jsme přežili. To je samozřejmé, protože ekonomika je tak nastavená a my dva ekonomiku nezměníme. Ale co je stejně tak, jako nezměníme klima. Ale co změnit můžeme, to jsme my sami sebe. Je to tak?
abyste to udělala Tak krásně, že jste vlastně vykročila z toho, protože farma business je dobře zaplacený, agresivní, rychlý a tak dále, ale je, řekněme, ta valuace, ta hodnota je dobře zaplacený. Zůstaňme u toho. Ale to, co máme dnes, to nejsou ty peníze. To není důvod to, že 10 let, já jsem na téhle cestě 11 let a začal jsem jí vlastně ve 42, v době, kdy jsem byl starý, z pohledu ekonomiky, překvalifikovaný, to znamená nezaměstnatelný. Tak jsem začal úplně cestu, o které jsem nikdy netušil a přesto, když jsem se kouknul zpátky, tak mám třeba tady na stole, mám svoji flétnu, na kterou občas hraji v těchto krásných prostorách, když tu nikdo není. A já jsem si, když mi bylo 6, na ní ušil pouzdírko ze zbytků kůže a to pouzdro je tam stále. Je tam 47 let, je pouzdro ušité, takže já už jsem tenkrát to věděl, jenom jsem to nedokázal definovat. Wow, to je krásný. Mě taky hudba, zmiňujete hudební nástroj. Já se vlastně teďka i synka mám ve druhé třídě a stáli jsme před otázkou, jestli do anglické výběrové třídy anebo hudebně zaměřené. A vlastně můj děda byl ředitelem hudební školy na Vysočině. A mamka vlastně hrála na piano a prostě hudební nástroje tam byly prostě v té rodině. A nás naši k ničemu nevedli, ale ta hudba si mě, nebo zpívali jsme možná na základní škole, mám o 3 roky starší sestru, tak jsme hrál, jsme chodili zpívat do nějakého, krátkodobě nějakého sboru, jako při škole jenom. Ale vlastně když jsem dělala ve farmacii, tak jsem vám jezdila hodně přes Vysočinu a měla jsem lékaře, který byl kousek od náměstí, tam jsou velký hudebniny a já jsem se vám chodila dívat do výlohy na kytaru. A když mi bylo 30, tak jsem čekala dcerku a chodila jsem pořád okolo té výlohy a říkám, takže až půjdu na mateřskou, tak z posledních bonusů si koupím kytaru. A najala jsem si tady místního kytaristu, prosím vás, jestli někde nějaký inzeráty kytarista, tak jsem mu zavolala a říkám, mám 6 neděl do porodu, mám koupenou kytaru a naučíte mě hrát, tak a sundávám gelové nehty, protože z té farmacie jsem byla upravená, že jako reprezentantky bývají, kostýmko a tak jsem si nechala sundat gelové nehty a začala jsem asi trénovat ty polštářky, s těma, prostě ty struny. Takže to byla taková zkušenost, za těch 6 neděl jsem se teda moc toho nenaučila, ale dobře, tak pár akordů znám, ale moc jsem se ještě nerozehrála, ale najednou ty struny byly, jako když ta kytara ještě má stát v tom koutu, třeba si ji přitáhne dcerku, nevím, ale máme zatím i koutu v obyváku, ale synek mě šel teďka do hudební třídy a manžel, tak si mám flétnu, flétnu, já jsem taky hrála na flétnu, flétna je jednodušší, a synek, ale já chci klavír. A já mám dlouhé prsty a synek je po mně, tak má taky dlouhé prsty. A já jsem ho tak strašně podpořila, protože mě najednou začaly tóny těch různých frekvencí lanových, tak jsem mě začal přitahovat klavír. A v roce 19 bylo křest knížky Velké ženy z malé země od Renaty Mrázové. Prostě četla dcerce, když dělala manažerku NN pojišťovně, tak žili v Amsterdamu a dcerce četla před spaním. O úžasných ženách, úspěšných ve svých oborech. A dcerka jí dala otázku, maminko, a proč mě tady čteš o Američance, Ince a o různých jiných, proč mě nečteš o významných českých ženách? A ona vlastně si uvědomila, že žádná takováhle kniha není a napsala jí pro tu svoji dcerku a vlastně já jsem byla na křtu okolo MDŽ. V roce 19 se křtila knížka, byla jsem tam s tou svojí bytostí, která mě hodně ovlivnila těma filozofickýma rozhovorama. Naše cesta Pardubice Liberec a jsem hrozně ráda, že to bude zaznamenaný, že vlastně mě velmi ovlivnila, tak jsem ji vlastně vzala na výlet a byla u toho křtu a jedna z úžasných žen, protože tam jsou neskutečně zajímavé příběhy silné, tak tam byla paní Zuzana Cyrilová Petrofová. A já, Zuzanko, ani nevíte, jak hrozně ráda vás vidím, já jsem v Hradci studovala, jsem ale pardubická rodačka. A mamka pochází z místa, kde váš tchán celoživotně ordinoval. No prostě zkrátím to. Vlastně naše rodiny jsou tak propojené, že ona to ani netušila a má manžela kardiologa, pana doktora Cerela. A já jsem dřív jezdila ve farmacii kardiologii.
zkrátím to slovo dolu slovo a Zuzanka mě vzala k sobě, protože já jako vystruhaný technokrát se dívám pod pokličku věcí, tak mě vzala do Petrofu, jak to tam vlastně vzniká, ty pilnina. To je neskutečný, kolika lidskýma rukama projde ta výroba. A řekla, no a tady to jsou takový odřezky, to dáváme jako palivový dřevo. A já, no tak to v žádném případě nepůjde do paliva, to my zachráníme. A vlastně bedínky začínaly ve třech velikostech a čtvrtá je teda ta Petrov. Takže mě vlastně Petrov rezonanční smrk, nejkvalitnější dřevo, který je uvnitř klavíra, přímo křídla, tak mě provází, prochází mě rukama. To je skvost prostě na to dřevo vůbec sahat. A já si vlastně přeju a tak si tak jako promítám, protože já jsem neřekla odkaď z Pardubic voláte Plzeň Pardubice, takže já sedím vlastně na letiště v areálu letiště Pardubice a nade mnou je místnost a já už si o ní sním, že jednou tam budu mít tu svoji kancelář, že tam budu mít ten svůj malý pianino, bude červený, to je úplně jasně červený a nad tím bude taková nějaká mandala hojnosti a věřím, že si tam, jako vy, když je bude prázdný barák, takže u nás jsou naštěstí budově kluci celníci a cizinecká policie, takže, ale taky slouží tady, ano, to je pravda non-stop, ale že jim občas budu hrát a jak jsou takový ty zákony, když něco pouštíte v provozovně, tak já si říkám, já si budu skládat svoje skladby a bude se to promítat vlastně sem dolů do obchůdku. A i když tady nebudu a budu na cestách, tak autorský práva nebudu muset platit, protože já vlastně budu skládat hudbu, která tady bude znít. Víte co? Dvě informace, které vás možná obě překvapí. Dokonce nám zbývají 1 minuta 30 vteřin. Takže my už skoro 40 minut mluvíme. A druhá, v prosinci 2022 jsem složil hymnu světa bez odpadu a plýtvání. Každý den si zpívám, je v angličtině tedy, já vám ji zašlu. Doufám, že se bude líbit, protože jestliže k ní uděláte doprovod na klavír, na flétnu nebo na kytaru, budu moc rád. A já bych vám chtěl zaprvé říci, že ode dneška jste o ničemos, to je někdo, kdo hovořil o ničem. Za druhé věřím, že tento hovor byl první z mnoha. A moc krát bych vám chtěl poděkovat, protože jste dokázala, jak jsem říkal na začátku, že být člověkem není vůbec těžké. Ale zároveň je to možná nejtěžší, co můžeme udělat. Takže moc krát děkuju, přeju vám krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. Pevné zdraví, svobodu a těším se na další setkání. Já vám ještě jednou, Michale, moc děkuju, moc si toho vážím. Úplně, jak jste to říkala, to byla krajská hudba, úplně mě jdou slzy do očí. Jsem ráda, že jsem tady toho konceptu byla součástí a moc jsem si to užila. Uteklo nám to. Přeju vám také hodně zdraví.